Původně jsme do ní měli vyrazit s kamarádkou Kristínou, jenže přišel covid. Podruhé jsem výlet do ní dostal k narozeninám, jenže přišel znovu covid. Ale tentokrát do třetice všeho dobrého můžu říct... Vítejte v Barceloně. Kde nejsem sám, je tu se mnou Míra. Pozdrav. Jo, ahoj. To není úplně tvoje premiéra na kanálu. Není tak zcela, no. Už jsi byl tematicky ve videu Láska. Ve videu Láska. Zařizování studia. Tahle lenuška je úplně úžasná, kde se dá lenušit, například takto. No a pak to samozřejmě štender. Já lenuši. A my už teďka gotickou čtvrtí vyrážíme směrem na metro, vyjedeme na Park Güell, vyrážíme. Tamhle ty fíky. Ne, to nejsou fíky, bože. To už můžeš rovnou říkat fík. Velkou výhodou Barcelony je, že má stejnou rozlohu jako Zlín. Sice je v ní 20x tolik lidí, ale všude se dostanete pohodlně a rychle. Třeba metrem, ve kterém jsem mohl Mírovi přiblížit, jak kdysi vypadal youtubering. Přesně takhle. No tak to jsem měl asi jiný očekávání. Tohle je ten legendární Park Güell architekta Gaudího? OK. To lavečky Gaudí navrhl ve své slabší chvilce. Zde vidíte takzvanou Gaudího folii, která se hojně využívá na všelijakých kompostech a skládkách i dodnes. No a tady je jeho ikonický prvek. Do toho jsem nešlábnu. A tady je jeho ikonický prvek, betonový útvar. Dobře, vážně, pojďme vystoupat do toho skutečného parku a říct si, kdo to vlastně ten Gaudí byl. Asi žádný jméno není s Barcelonou spojené tak moc jako Antoni Gaudí. Věhlasný architekt, který se tady zasloužil o spoustu památek, respektive staveb až později památek. Třeba betonový útvar, viď ty, ignorante. A stejně jako pro spoustu jiných umělců nebo architektů, i pro něj byl důležitý mecenáš, někdo, kdo mu pomáhal, kdo ho financoval, kdo mu zadával projekty. V Gaudího případě to byl kníže Güell. Právě po něm je tenhle ten park pojmenovaný. No, řeknu vám, být po mně pojmenované tak krásné místo, vůbec se nezlobím. Na to, že končí únor, tak je tady opravdu hodně lidí. A není divu, protože tady v Barceloně už mají na konci února jaro. A je krásný pozorovat, co tady Gaudí na těch 15 hektarech v kopci vymyslel. Ty jeho prvky, kachlíky, sloupy, přírodní tvary. Lítá tady spousta papoušků, stejně jako v celém zbytku Barcelony. Slyšíte je sami. Vedla se o tom docela vášnivá debata, jestli jsem zavíc nebo nezavíc vstupný, ale nakonec je to za 10 eur. Ty peníze jsou potom používané na údržbu, stejně jako třeba tady přímo přede mnou. Turisté do parku mohou jen mezi 9:30 ranní a 6:00 večerní. Pak už zůstává otevřený jenom obyvatelům Barcelony, aby si ho mohli užít bez turistů. No a celý to náměstíčko, na kterém jsme před chvilkou seděli, je postavený na těchto sloupech. Fantastický. Tady můžete vidět takhle papoušky. Jídlo! Ejte nám jídlo! Zpravidla, když jste u nějaký takovýhle turistický atrakce, tak platí, že je fajn popojít alespoň pár bloků dál, protože můžete najít nějakou lokálnější restauraci a poznáte to dobře podle toho, kolik je uvnitř lidí a zároveň i podle recenzí, třeba přes Google Mapy. Takhle my jsme našli tuhletu malou roztomilou restauraci, kde mají English menu na papíře. Tak jaký jsou dojmy? Mňam blbíči. A protože se rád učím v každém městě alespoň pár frází v tom jazyce, tak jsem se naučil Food was delicious, což znamená jídlo bylo vynikající. A ve španělštině se to řekne La comida estaba deliciosa. To je šikovný kluk. Výborného jídla bylo za týden v Barceloně požehnaně. Tapas a sangria byly na denním i nočním pořádku. Třeba tady ochutnáváme portugalskou specialitu pastel de nata. Vidíte, ano, naše cestování je dost založené na kulinářských zážitcích. Nová místa se holt vždycky objevují nejlíp s plným žaludkem. Dneska už jsme stihli pracovní meeting, nahrávání podcastu. Plaza Real jsme viděli,
málem i Gaudího palác, ale museli jsme běžet zpátky na hotel dobít telefon. Vyslovuje se to Plaza Real a je to palác Gialti. Matlo! Jaký matlo? A teďka jdeme na další Gaudího stavbu. Mila. Jen jedna. La Pedrera. Casa Mila. Původně posměšné označení La Pedrera, kamenlom, zůstalo domu dodnes. Ve své době místními vysmívaný činžák fascinuje absencí pravých úhlů, střechou, zravými komíny a nádhernými výhledy, nebo velkou půdní výstavou, která mapuje Gaudího postupy a inspirace. Casa Mila prohlédnutá, nádherný dům. Teďka už velmi rušnými uličkami Barcelony míříme zpátky na hotel přiobléknout se a vzhůru. Do dalšího dne a rovnou na výlet. Čeká nás městečko Sitges, které je vzdálené ani ne hodinu vlakem od Barcelony. No, máme za sebou, nebudeme zastírat, poměrně krušné ráno kvůli začínající invazi na Ukrajinu, ale tomu se teď věnovat nebudeme. Dorazili jsme do města Sitges, protože dneska si plánujeme udělat výlet. A zatím to tady vypadá krásně. Tak se těšíme, co tu zažijeme. Pokud by se vám v předspané Barceloně zachtělo trochu zvolnit, je Sitges ideální destinace. Čas najednou plyne úplně jiným tempem. Úplnou náhodou od dvou Češek, které za námi vyběhly z jedné ze zahrádek u pláže, jsme se dozvěděli, že je tady dneska karneval, což i vysvětluje tu výzdobu města. My jsme si říkali, jak to tady je krásně nazdobený, jak je tu rušno. Ono to bude kvůli tomu karnevalu. I přes šílené věci, co se hrnuly ze zpráv, jsme si Sitges zvládli užít. Ale asi chápete, že v náladě na karneval jsme úplně nebyli. Je tu další den, my za sebou máme snídaně a koukáme na Krištofa Kolumba, který ukazuje směrem na Ameriku, ze které se vrátil poprvé právě sem do Barcelony. Dneska jdeme do muzea, nebo respektive Národní galerie. Viděl jsi, Kájo, že tímhle přijel Krištof, nebo připul Krištof Kolumbus z Ameriky zpátky do Barcelony? Fakt? Prostě já jsem myslel totiž, že tam tím. Zvlášť plivající pán na závěr byl dobrou tečkou. Nádherný koncept. Udělají vám kafe, vy si vyberete noviny, nějaký hezký časopis a mají tam opravdu krásný tituly. Co jsi vybral, Miri? Já jsem si vybral časopis Dust, který vlastně je speciál plný fotografií a fotografa, kterýho sleduju na Instagramu a nejsou tam žádné reklamy. Fakt inspirativní. A mají v té trafice časopisy z celého světa, který jako běžně v trafikách nemají, takže fakt nádherný koncept. A mají tam časopis Formen, ve kterém si dlouho působil? Nemají, dobře. Katalánské národní umělecké muzeum nás stálou expozicí tolik nezaujalo, výborná ale byla dočasná výstava o Gaudím i tenhle pán. Tak muzeum... Mono Piero, mono Piero. To pán zpíval teďkom tady u muzea a mám to v hlavě pořád. Já jsem se ho natočil, takže to tam rozhodně přidám. Mono Piero. No a teďka už jdeme na pavilon Mies van der Rohe. Krásnou, čistou, funkcionalistickou architekturu. Doma máme hlavně křeslo. Mies van der Rohe Barcelona. Samozřejmě fake. Na originál nemáme. Já jsem myslel, že máme originál. No. Schválně si zkuste říct, kterou budovu vám tenhle ten pavilon svojí architekturou, onyxovou stěnou, křesly, nábytkem připomíná. A nebudete daleko od pravdy. Je to Villa Tugendhat v Brně, kterou Mies van der Rohe navrhoval zhruba ve stejný čas. Tenhle ten pavilon tady vzniknul v Barceloně původně na světovou výstavu, pak byl rozebrán, ale potom byl zase složen, protože si uvědomili, jaký architektonický význam tohleto místo má. Já jsem úplně unešen. Dobré ráno, dnes vyrážíme kamery. Do Sagrady Familie. Tadá!
konečně barcelonský klenot. Katedrála, které Gaudí obětoval 43 let svého života, posledních 12 úplně. Staví se už déle než 140 roků a stále ještě není dokončená. Sagrada, jednoduše, neuvěřitelná. Chrám svaté rodiny se to dá přeložit? Ale abych nekecal, já vůbec nevím. Já taky nevím. Naštěstí to stříhám potom. Nádhera. Vůbec člověk... Děkuju za příspěvek, malý muži, do tohoto videa. Je to jedna z těch budov, která rozhodně stojí za návštěvu. Absolutní světový unikát. A navíc tím, že si koupíte vstupenky, podpoříte to, aby mohli tuhle katedrálu dostavit. Už jsme pátá generace, která může sledovat to, jak nám roste před očima. Na sobotu tady na Passage del Born vyrostly trhy a stánky. Spolu s gotickou čtvrtí, ve které jsme měli hotel, rozhodně doporučujeme k návštěvě. Máme tady poslední den, poslední pár dní v Barceloně. Já bych se tě chtěl zeptat na tři skvělé věci za celý týden v Barceloně. Co se ti tady jako nejvíc líbilo, co ti nejvíc chutnalo, může to být cokoliv. Tři skvělé top věci za tebe. No tak mě samozřejmě nejvíc těší, že jsem to byl s tebou. Ale fakt. A potom jídlo. Nestalo se nám ani jednou, že bychom někde nebyli spokojení. Ano, ano. Co se jídlo týče. A já jsem se díky tomu naučil frázi La comida estaba deliciosa. Což znamená, jídlo bylo vynikající. Mohl bych si půjčit vaše kreditní kartu. Tu třetí věc, architektura, taky nevyberu nic konkrétně, protože ať už Casa Batlló, Casa Milà, Sagrada Familia, procházky ulicemi, různýma čtvrtěma, krásná architektura. Co bys vybral ty? No, musím být velmi opatrný. Celkově atmosféru města, skvěle situovaný, jídlo a přístup. Přístup lidí, co pracují v gastro. Tady i kdybyste měli třeba jenom 20 minut na jídlo, tak oni vám ten stůl dají. Potom samozřejmě ten fakt, že jsem tady mohl být s tebou. A hráli jsme co? Oh. Karty. Kdo vyhrál turnaj v Barceloně? Samozřejmě, že já. Ano. Já jsem mistr karet, mistr... Approximately 10 hours later. Barcelonský mistr hraní karet. Týden úplně akorát. Já už jsem se včera kají ptal, co budeme dělat. To tempo, kterým jsme se to prošli, jsme si mohli každý místo užít, strávit tam nějaký čas, nespěchat, nebejt ve stresu. To je hrozně cený při tom cestování. A to místo nejen vidíte, ale i to prožijete hezky. To je potřeba při cestování. A teď si jdem užít poslední den. Ano. Momentálně jsme ve čtvrtí Barceloneta. O které bych vám velmi rád řekl nějaké zajímavosti. A vyřeším to takhle. Roztomilá čtvrť u pláže plná barů a podniků. V 18. století do ní byli sestěhováni obyvatelé ze zbořené čtvrti, která uvolnila místo velkému parku Ciutadella. Tak já nic neříkáš, prosím, co tady děláš? Já už jsem to všechno řekl ve voiceoveru. Myslím, že to rozhodně nebylo poznat. Uličkami Barcelonety jsme během našeho pobytu procházeli mnohokrát. Možná i proto, že jimi vedla cesta na městské pláže. Zítra možná už budem v 7 stupních, ale dneska jsme ještě tady ve 14 na pláži. To zní jak když je nám 14. Mentálně, jo. Mít si možnost skočit přes den na pláž, abyste na chvilku vypnuli, to je jednoduše k nezaplacení. Poslední den v Barceloně jsme si užívali naplno. Nás už teď čeká jenom rychlej nákup svačiny na led a pak cesta domů. Suma sumárum nás Barcelona nadchla a rozhodně v ní nejsme naposled. Sledujte mě na sociálních sítích, aby vám neunikly moje další cesty a závěrem se sluší říct... Čau. Čau.